Dobrý den, já jsem Stano Mihulka, rád bych vám představil aktuální horké novinky z vědy, které pro vás připravujeme ve spolupráci s Talent Centrem Technetium a s popularizačním serverem OSEO.cz. V dnešní době všichni bojujeme s pandemií COVID-19 a podstatnou součástí tohoto boje je vývoj vakcín. Asi víte, že v současnosti intenzivně probíhá vývoj asi 350 vakcín různého typu, což jsou vakcíny pro co nejrychlejší vývoj a otestování a co nejrychlejší použití, které by měly vyřešit náš aktuální problém s koronavirem. Ovšem do budoucna by jistě bylo fajn mít vakcíny, které nás budou chránit, řekněme, nejenom proti tomuto jednomu pandemickému viru, ale i třeba proti dalším koronavirům, budou univerzálnější a poskytnou nám spolehlivější ochranu. Právě na takových vakcínách pracují například na americké univerzitě v Washington v Seattlu, kde vyvíjejí super nanovakcínu, která je založená na proteinových nanočásticích a je pozoruhodné, že tyto nanočástice vlastně připomínají svým tvarem a uspořádáním částice pandemického koronaviru. Okolo proteinového jádra je vlastně uspořádáno celkem 60 kopií té důležité domény RBD virového proteinu Spike. Tato doména je odpovědná právě za navázání toho viru na hostitelskou buňku. To znamená, že ta částice té vakcíny vlastně simuluje tu virovou částici, což, jak se ukazuje, je velice úspěšné, protože to vyvolává extrémně účinnou imunitní odpověď po vakcinaci, jak ukazují experimenty na zvířatech. To znamená, že taková vakcína by měla být i pro lidi velmi efektivní. Do budoucna by podobné vakcíny mohly chránit nás nejenom před tím jedním pandemickým koronavirem, ale i před jeho případnými mutanty. To znamená, že ten virus pochopitelně neustále mírně mutuje a mohl by zmutovat do podoby nějaké úplně nové infekce, co třeba by byla mnohem nebezpečnější než stávající COVID-19, anebo by se mohla šířit mnohem snadněji a rychleji, ale právě tato vakcína by měla krýt i mutanty vzniklé z tohoto jednoho pandemického viru. Asi většina z vás má ráda rýži a často rýži vaříte. Rýže je výborná potravina, snadno dostupná, má ovšem některé problémy a jedním z nich je, že právě rostliny rýže velice rády kumulují arzen. To je vlastně jedovatý prvek a zároveň karcinogen a úplně není dobré ho používat ve větším množství. Zároveň víme, že v dnešní době přes veškerá možná opatření nemalá část rýže, která se k nám dováží z míst, kde se rýže pěstuje, má právě poměrně vysoký obsah arzénu a to někdy až takový, že to překračuje třeba limity Evropské unie pro množství arzénu v potravinách. To je problém a britští vědci vymysleli metodu,
která je založena na předvaření rýže absorpci vody a tímto postupem je možné z vařené rýže větší část toho arzénu dostat, ale zároveň tam zachovat ty podstatné živiny a minerální látky, které jsou zase pro nás příznivé a důležité. Ten postup je velice jednoduchý. Na začátku vaříte rýži v odpovídajícím množství vody. Nejprve uvedete vodu k tvaru, pak přidáte rýži a vaříte ji 5 minut. Poté slijete vodu, do které se mezi tím vyloučilo určité množství arzénu. Pak namísto té slité vody doplníte zase další množství čerstvé vody a to vaříte tak dlouho, dokud prostě všechnu tu vodu rýže neabsorbuje a nenabobtná. Tímto postupem byste měli odstranit podstatné množství toxického arzénu, ale zároveň tam ponecháte všechny ty podstatné živiny. Gravitační mikročočky jsou velice užitečným nástrojem pro astronomy. Jde o jev, který vyplývá z Einsteinovy teorie obecné relativity. Jde o to, že gravitace velmi hmotného objektu ohýbá světelné paprsky vysílané nějakým dalším objektem na pozadí, to znamená, když například máte vzdálenou hvězdu anebo galaxii a mezi nás a tuto hvězdu anebo galaxii se dostane nějaký jiný objekt, který by se normálně neviděli, například černá díra, nepříliš jasná hvězda, anebo třeba planeta, tak díky efektu gravitační mikročočky můžeme tento objekt viditelnit. Čím menší ten objekt, jehož gravitace ohýbá světelné paprsky je, tím kratší ten jev gravitační mikročočky je. Právě astronomům se nedávno podařil husarský kousek, když dokázali detekovat planetu velikosti Země. Jde o potulnou planetu, to znamená, je to planeta bez hvězdné soust, bez svého planetárního systému, která se vlastně volně potuluje, v tomto případě Mléčnou dráhou. Vzdálenost této planety od Země zůstává neznámá, nachází se prostě někde mezi námi a tou další hvězdou, v tomto případě červeným obrem, jehož záření ta gravitační mikročočka vlastně deformovala. Byla v tomhle případě ta mikročočka rekordně krátká, trvala jenom něco málo přes 40 minut. Jde o teprve několikátou potulnou planetu, jakou jsme našli, a v tomto případě jde o jednu z nejmenších planet. Ty gravitační mikročočky pozorujeme vzácně, ale to spíš proto, že si jich vzácně všimneme. Vědci se naopak domnívají, že podobné potulné planety jsou v Mléčné dráze velice běžné, že tam jsou, že těch potulných planet je nejspíš i více než hvězd, co jich má Mléčná dráha. Na obrázku vidíte anténu stanice Deep Space Station 43 v australské Canberře. Jde o radioanténu o průměru 70 metrů. Podobných antén na Zemi víc, ovšem to je výjimečná v tom, že díky použité technologii právě jen tato anténa je jediná, která může posílat ze Země instrukce sondám Voyager. A když je tato anténa mimo provoz, tak vlastně my můžeme od sond Voyager přijímat
jejich data, ale nemůžeme s nimi nijak komunikovat z naší strany. To se právě teď přihodilo, a ta anténa již byla ve špatném technickém stavu, funguje nepřetržitě už řadu desítek let a v tomto případě podstoupila 8měsíční rozsáhlou rekonstrukci a modernizaci. Nakonec vše dobře dopadlo, což potvrdil úspěšný kontakt ze sondou Voyager 2, která se v tuto chvíli nachází již za heliopauzou, to znamená za oficiální hranicí sluneční soustavy ve vzdálenosti 126 astronomických jednotek od Země, což znamená, to je 126 násobků vzdálenosti mezi Sluncem a Zemí. A jak se ukázalo, sonda je v pořádku, dál se vzdaluje od Slunce a dál pracuje. Tak a antropologům z University of California v Davisu se povedl a jejich spolupracovníkům se povedl velmi zajímavý nález. Analyzovali kostry lidí, kteří byli objeveni na významné horské lokalitě v Peru. Ta se nachází v horském prostředí v Andách a je to místo, kde jsou pohřbeni podle dobrovolných předmětů zřejmě lovci. No a v jednom případě u kostelních pozůstatků, které nejsou označení jedinec číslo 6, se ukázalo podle analýzy zubního dentinu a dalších parametrů na kostře, se ukázalo, že jde o mladou ženu, spíše dívku ve věku 17 až 19 let a podle výbavy, se kterou byla pohřbena, se zdá, že šlo o úspěšnou uznávanou lovkyni. Přitom vědci si doposud mysleli, že ve společnostech lovců a sběračů, ze které pocházela i tato žena, takže zřejmě se zabýval, tak si vědci si mysleli, že se v těchto společenstvích lovců a sběračů lovem zabývali především muži. Ovšem ukázalo se, že to není pravda. Po tomto zjištění archeologové proskoumali řadu dalších lokalit na amerických kontinentech v době zhruba před 9 až 10 tisíci let a na základě těchto analýz se ukázalo, že tehdy mezi lovci bylo třetina a možná až polovina žen. To znamená, že lovili zdaleka jen muži a že i ženy tehdy mohly být úspěšnými a uznávanými lovci. To je z mé strany vše. Děkuji za pozornost.